Vítám vás u dalšího videa na tomhle kanále a tentokrát to asi nebude tak úplně veselý video, na který jste asi zvyklí. Hodně se ptáte, proč není Hearts of Iron, kdy bude další Hearts of Iron, Konvi, proč ses na Hearts of Iron vykašlal? No, není to tak jednoduchý. Já bych se na něj samozřejmě nevykašlal a ani jsem to neudělal a rád bych vám natočil další díl, jenomže nastal menší problém. Chtěl jsem natáčet další díl za Slovensko, prostě pokračování tam, kde jsme naposledy skončili. A někde asi při 9 minutách se mi hra zastavila a najednou se to vypnulo. Tak si říkám, co to je? No tak zkusím to znova. Dal jsem si to znova a začal jsem natáčet ještě jednou a opět v tu samou chvíli se to zase vypnulo. No a po pár hodinách zkoušení, co se děje, jsem zjistil opravdu, že tam je nějaká chvíle, kdy prostě v určitou hodinu, určitý den se najednou hra vypne a je konec. A nedokázal jsem s tím nic udělat, i když jsem se pokoušel. Přeinstaloval jsem hru, přeinstaloval jsem i samotný mod, vždycky jsem si nechal jenom uloženou hru. A bohužel ani tak to nešlo. Takže tohle to je důvod, proč jsem ještě nenatočil další díl za Slovensko. Prostě se tam nedá už pokračovat. Když pokračujeme, tak hra se po chvíli vypne. Já vím, není to zrovna příjemný konec z téhletý série za Slovensko. Určitě to mohlo skončit i líp, byl jsem zvědavý, co bude dál a opravdu jsem se na to hodně těšil. Myslím si, že stejně jako vy. No a co teďka? Znamená to konec pro sérii z Hearts of Ironu? No, já si myslím, že ne. Napište mi do komentářů, jestli byste chtěli vidět i další díly z Hearts of Ironu, jestli byste chtěli vidět rozjezd nový série. A popřípadě, pokud ano, protože já bych to rád natáčel, takže doufám, že aspoň pár fanoušků se mezi váma najde, který by chtěli vidět zase Hearts of Iron. A tentokrát bychom si vybrali zase nějaký jiný stát. Uvidíme ještě, jestli s modem, anebo bez modu, protože ten mod tam přidával spousty zajímavých věcí, no ale jestli jenom ten mod trošku i nepřispěl k tomu, že to takhle neslavně skončilo. No totiž možná víte, že v jednom z dílů jsem říkal, že proběh update na tom modu, že trošku upravili Švýcarsko a vlastně v tu chvíli to Švýcarsko i vyhlásilo válku ostatním státům. No a právě kvůli tady ty aktualizaci nejspíš došlo k tomu problému, že jsme se dostali do bodu, kdy to prostě padá a nedá se s tím vůbec nic dělat, nedá se přesto nijak dostat a nedá se to ani nijak obejít. Pokud budete mít ale zájem o další díly z tady té hry, tak pravděpodobně začnu zase za nějaký stát v Evropě, Polsko, Jugoslávie nebo Španělsko mě teďka napadá jako takový tři státy, které mě dost lákají. A nebo bychom mohli i zamířit směrem do Asie, do Číny a vybrat si nějaký ten čínský stát. Tam je totiž spousty zajímavých možností a hodně veliký výběr. Vlastně můžeme se na tu mapu i podívat, že jo? No podívejte, tady v Asii je těch států opravdu hodně. Když bychom si vybrali něco tady, tak buď třeba komunistickou Čínu, což je to malý červený uprostřed, a ta to neměla úplně nejjednodušší, anebo bychom si vybrali to Manžusko, co tam je nahoře, protože i když Manžusko začíná jako loutka Japonců, tak má veliký potenciál, protože tam mají posledního čínského císaře, který se dá samozřejmě využít k tomu, aby se tak trošku osvobodili od těch Japonců, ale tak to nechci víc prozrazovat. V případě, že bychom opravdu hráli tady za to, tak si myslím, že by to bylo taky hodně zajímavý. Takže ještě se uvidí, co si vyberu. Pravděpodobně ještě další díl bude. Uvidíme, jaký bude teda ohlas od vás, jestli byste teda chtěli vidět i další díly. No a podle toho samozřejmě tahle ta série bude často, že jo? Čím víc byste ji chtěli vidět, tím častěji bude, tím víc dílů bude a tím si myslím, že to bude ještě zábavnější. A taky pořád ještě uvažuju o té variantě, že bych Hearts of Iron natáčel s Tamasem, takže ještě se uvidí. A v případě, že se teda rozhodnete, že chcete vidět další díl, tak se můžete těšit, že už brzy další díl bude začátek nové série z Hearts of Ironu. No jo, no, bohužel za Slovensko jsme skončili tak, jak jsme skončili, ale myslím, že jsme Slovensko vybudovali na hodně pěknou úroveň, dokonce nás ani nikdo neobsadil, takže to můžeme brát jako takový vítězství pro nás, osvobodili jsme se, tak kdo ví, co by se stalo dál. No ale z tohoto toho krátkého videa, kde jsem vás chtěl hlavně informovat o tom, co se děje a chtěl jsem slyšet váš názor, to bude pomalu všechno. Pokud byste chtěli vidět další díly ze hry Hearts of Iron, tak dejte like. No a pokud byste mě chtěli podpořit, tak dejte odběr a pokud mě chcete podpořit ještě víc, tak můžete taky tohleto video sdílet. Napište mi nějaký komentáře, všechny si je potom pročtu, pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No a budu se na vás těšit zase u dalšího videa a snad u nějakého veselějšího. Takže zatím čau!